V pátek 20. října 2023 panovala v základní škole Zašova slavnostní nálada. Uplynulo 60 let od otevření současné budovy školy. Základní škola Zašova je úplná devítiletá škola. Máme celkem 338 žáků, z toho je necelých 200 na prvním stupni, zbytek je na stupni druhém. Máme 47 zaměstnanců, z toho 34 pedagogických, což jsou vychovatelé, asistenti a samozřejmě učitelé. Dopolední vyučování se neslo ve znamení oslav. Na prvním stupni děti psali a kreslili přáníčka své škole. Dneska k oslavám vyrábíme 60 a k tomu ještě básničku, abychom to jakoby doplnili tu nulu. Milá škola, přejeme ti k narozeninám hodné děti, samé jedničky, ať tady stojíš ještě tak 100 let. Škola bych chtěla určitě popřát, ať se rozkvétá a ať tady vydrží ještě dlouho, ať se nerozbourá. A na dnešní den jsem se chystala hodně, připravovala jsem si šaty a všechno. Osmáci a deváťáci pozdravili svou školu z nápaditého fotokoutku. Máme rádi naši školu! Deváťáci zdraví školu! Učitelé i žáci přišli v oblečení ve stylu 60. let. Moje mamka včera mi dala takové tyhle černé šaty. Potom chtěla mi dát takový korálek, který jsem si nemohla vzít, protože tomu se to vůbec nehodilo. A potom můj brácha si vzal šandy a takovou čepici. Za 60 let se zašovská základka změnila k nepoznání. Přibyly nové moderní odborné učebny jazyků, přírodovědy, dílen a výpočetní techniky. Osmák Michal Tichý je velkým fanouškem robotiky. Tento robot se stavil úplně sám. Robot umí jezdit jako tank, otáčí se, může se hýbat tím jeho jeřábem. Na informatice mě vlastně baví celá technika, programování a všechny takové věci. Škola nabízí i bohaté sportovní vyžití. Žáci mají k dispozici dvě tělocvičny a venkovní sportovní areál. Pěkná je školní jídelna. Rekonstrukcí prošla také samotná budova školy. V průběhu posledních let došlo k zateplení objektu, výměně střešní krytiny, celá škola je bezbariérová. Ke kulatému jubileu dostali dárek i učitelé. Moderní zborovnu. Máme důstojné prostředí, kde se můžeme scházet, kde se můžeme společně radit o tom, jak učit a společně tady sdílet svůj čas. Oslava 60-letého jubilea byla spojena se dnem otevřených dveří pro veřejnost, na kterém se návštěvníci mohli podrobně seznámit se životem školy. Probíhaly tady prezentace na interaktivních tabulích, byla tady historická prezentace, byly tady prezentace ze současného života školy prvního stupně, druhého stupně, byla tady samostatná prezentace vybudování nových učeben, dále byly fotografie historické i současné rozmístěny na panely po škole. Mezi prvními hosty byl starosta obce Jiří Kubrický. Velkou radost nám určitě udělali tady nové učebny, které jsou jak počítačová, tak jazyková učebna, učebna dílen, v které stojíme. Samozřejmě jsme rádi i velké sportovní hale, která má vyžití především pro základní školu, ale v odpoledních hodinách i pro naše spolky. Po prohlídce školy se pan starosta zastavil za dětmi ve školním klubu. Pochválil vybavení i možnost zajímavého trávení volného času. Došlo také k mnoha dalším změnám od té doby založení školy během těch 60 let, čemuž vděčíme určitě bývalému panu řediteli i jeho předchůdcům a taky bývalé paní starostce a jejím předchůdcům, protože ta spolupráce mezi obcí a školou byla vždycky na velmi dobré úrovni. A jsme rádi, že můžeme naše děti vyučovat v takové krásné škole a už tolik let. Mým cílem a asi obecně cílem je, aby byli ve škole spokojení žáci, jejich zákonní zástupci a také zaměstnanci,